Mě by zajímalo, kde je Julie. Tam. Typický, kde jinde je. Musíme jí fandit. Se nestrapníš, ne, more? To je fandění. Se nestrapníš. A ona tady. A ty skąd mě zase to, kámo. Někdo přijde, tak jim to vysvětlím. Tady už dostala. Tady se nedá dívat, ne? Musíš tady. Ty vole, ale jak je to zakouřený. No To jsi nevěděl, když jste si tam povídali. Když tam byla ta čtyřkolka. Julčo, skoč. Skoč. Co to je, vole?